Tady ti běží čas. Po 30 vteřinách to jakoby skončí. To musíš zmáčknout znovu. Ale není lepší si to nastavit, aby to běželo jako na to. A nehraje se. Jako delší videa, jako jak máš velkou kartu podle toho. Já to nemám nastavit. A jak to stopnu? Zase pod cením.